Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mými dnešními hosty je ředitel Střední školy řemesel a služeb v Děčíně Tomáš Daněk. Dobrý den. A sociální pedagožka Veronika Jurišová. Dobrý den. Dobrý den. Dneska si budeme povídat o tom, jak na vaší škole působí sociální pedagog. Proč jste se k tomu kroku odhodlali, protože neznám moc středních škol, kde by tahle pozice byla. Co vás k tomu vedlo a jak vám to funguje? Tak. Vlastně to je ta první otázka. Dobře, tak já začnu trošku tím, že vlastně jsem ředitelem učňáků, kde jsou teda i maturitní obory, ale těch učňovských klasických H oborů je tam 7. Jsou to řemesla, služby, automechanici, kadeřnice, prodavači a podobně. Pak tam máme 2 maturitní obory, fotografa, kosmetické služby, plus máme na stavbové studium, kde prostě děcka, které si udělají výučák, tak pak pokračují na 2 lety maturitním studiu. S tím, že já jsem původně dělal metodika prevence docela dlouho na té škole, před 6 lety jsem se stal ředitelem a protože vím, co ta práce metodika vůbec toho poradenského pracoviště na škole tady tohohle typu obnáší, tak vlastně jsem začal o sociálním pedagogovi přemýšlet z toho důvodu, abych těmhle těm pozicím mě nějakým způsobem ulevil. To znamená, prostě sice mám šikovnou výchovnou poradkyni, šikovnou metodičku prevence, teď máme i na půlúvazku psycholožku školní, ale mě to tam jakoby sedělo, už asi třeba 2 roky jsem o tom přemýšlel, že by se tato pozice hodila, někdo, kdo by se o ty děti staral trošku jinak, měl trošku jiný náhled do těch jejich problémů, než můžeme mít my ve škole, a kdo by jim dokázal třeba poradit i v životních situacích, v kterých my se nevyznáme. Vesměs učitelé jsou vysokoškoláci, kteří nemuseli v životě třeba spousta z nich řešit jako to, že nemám na autobus, když řeknu. Takže tam mi to začalo sedět. Navíc před 2 lety jsem začal chodit do výcviku KVP, což je zaměřený na vedení třídních kolektivů, na práci se skupinou, dynamikou skupiny, kde se mnou chodí pan Jiří Daněk, což je předseda asociace sociálních pedagogů, kde samozřejmě v pauzičkách mezi tím naším náročným programem jsme se o tom bavili. Tam mi to začalo dávat ještě větší smysl, protože on už toho sociálního pedagoga dělá na základní škole. A prostě mě to tam začalo doklapávat, že jo, asi tuhle pozici bych chtěl vyzkoušet, jestli to těm našim žákům pomůže. A nejenom žákům, asi učitelům, celému pedagogickému sboru a těm poradenským pracovníkům. Jo. Protože metodik prevence doteďka nemá úlevu z hodin, ačkoliv teda u mě jí má, přes jiný peníze, respektive používám odpočet hodin pro vedoucí pracovníky, takže jsem z ní udělal vedoucího pracovníka. Výchovnej poradce toho má taky dost, i když ten úlevu z hodin má jakoby ze státního rozpočtu. Takže jsem měl primárně, prostě mi to dávalo smysl v tom, že těmhle ten pozicím se uleví, budu lépe dělat svoji práci, budu tam mít někoho, kdo za ně bude vyřizovat věci, které prostě jako pedagog neumíme. My jako nevíme, na co má všechno dítě nárok, i když jako ten výchovný poradce nebo metodik prevence si to časem tou praxí taky zjistí, ale pak mi dávalo smysl, aby tam byl někdo, koho je to přímo náplň práce, kdo si to bude řešit v rámci své pracovní pozice, kdo trošku uleví. Navíc další myšlenka byla, že se tím může ulevit i třídním učitelům, který, když ty problémy třeba toho dítěte, nebo proč nechodí do školy, nejsou vyloženě, že třeba by skončil u školního psychologa, nebo že by třeba to byly výchovné problémy, které můžeme řešit na nějaký výchovní komisi, prostě s metodikem prevence a s rodičema. Takže bude další jako člověk, který si vezme část tady té agendy, může dětem poradit, anebo klidně i jejich rodičům, i s tím, na co mají nárok, jaké papíry vyřešit, může jim pomoct vyplnit ty papíry, protože jsou i rodiče, kteří to sami nezvládnou, kteří s tím mají problém. Já doplním teda vize Tomáše, že by tady takováhle pozice ve škole byla už opravdu několik let. My už se známe jako spolu roky a před rokem jsme se nějak i potkali. Tomáš to znova nadhodil, že by prostě si tuhle pozici představoval. Potkali jsme se, já jsem si říkala, že by to byla jako skvělá příležitost. Já jsem teda vystudovaný sociální pracovník a mám zkušenosti s vedením nízkoprahového zařízení pro děti a mládež. Byla jsem zaměstnaná v poradně pro integraci, takže i zkušenost s nějakou prací jako cizincema mám. A nějak mi to zapadlo jako do sebe, že by prostě tohle to byla jako skvělá další příležitost a rozšíření i nějaký jako zkušeností, protože není to úplně běžná prostě pozice
ve škole. Takže jsme si řekli, že to zkusíme a vlastně tuhle tu chvíli jsem na této pozici rok u nás ve škole. Když zhodnotíte ten rok, podařilo se vám naplnit vaše vize? Tak ono si to shodou okolností sedlo do toho, když bylo jako uprchlická krize, že jo? Takže my jsme sice neměli moc ukrajinských žáků, ale asi 7 jich tam bylo. Takže hnedka od září vlastně Veronika si je vzala pod sebe. Nějakým způsobem se tam podařilo i odhalit, že propadly systémem, nikdo o nich třeba nevěděl, nebo prostě žádné neziskovky nebo jiné organizace prostě vůbec netušily, že tady ty lidi jsou. Oni teda jako se dostali na naši školu, že jo, tím přijímacím systémem, ale tam se třeba povedlo, že díky tomu těch 7 dětí mělo další možnosti nebo měli člověka, který jako to všechno vyřešil. Vůbec jsem to nemusel vlastně řešit já, nemuseli to řešit metodička prevence výchovná poradkyně, ale naopak si to vzal celý pod křídla sociální pedagog. Což jako teda bylo štěstí, že Veronika jako se toho chopila tak, že jako si aktivně našla, co může dělat, aktivně si spolupracovala s třídními učiteli, takže prostě se s nima domlouvala a víceméně tohle třeba nám ulehčilo docela dost tu práci, když ono je to 7 dětí, že jo, ale kdyby se o ně někdo nestaral, tak jich tam třeba nezbyde 5, ale zbyde třeba 1-2. Takhle se jako jeden třeba zmizel, odstěhoval se do Německa, ale ty zbylí v pohodě studujou, nějakým způsobem zapadli. Myslím si, že tohle se jako podařilo. A vlastně to bylo od září do prosince jsem měl vymyšlenou tak, že to bylo z nepedagogických peněz normálně ze státního rozpočtu, že prostě jsme tam měli ještě nárok na nějakou pozici, tak jsem si ji vymyslel. Od ledna se to převedlo vlastně pod šablony z OPJAKu, toho z Jana Vlase Komenského. A to bylo teda myšlení na půl úvazku, na tenhle vlastně kalendářní rok, mělo to být do prosince. A teď píšeme projekt z Národního plánu obnovy na podporu rovných příležitostí, kde teda jako na základě těchto zkušeností, protože tam třeba některé věci nefungovaly, prostě ten půl úvazek byl málo na to, aby jsme se scházeli třeba pravidelně s rodičima, nebo aby, na to, aby šla i práce třeba se třídou, na to, aby šla práce s učiteli, aby prostě jakoby se to víc dostalo do podvědomí. Takže když tenhle ten projekt vyjde, tak od září to bude vlastně na plný úvazek. Dojedeme šablony z OPJAK a rovnou přejdeme do toho nového projektu, kde vlastně na základě zkušeností jsme se i bavili, co by se dalo dělat ještě víc, takže prostě si tam ty věci, co fungují, navolíme, ať už, že se třeba třídním uvolní ruce trošku, že prostě děti, které budou klienti Veroniky, tak prostě budou pod její kontrolou trošku, takže si bude kontrolovat jejich docházku, bude se s nimi víc pohovory v okamžiku, kdy začnou nějaké problémy, tak prostě zasáhne. Jsme se i bavili, že my často děláme výchovné komise, ale už je to o tom, že tam jsou nějaké výchovné problémy, nebo prostě někoho mám trestat jako ředitel za to, že nechodí do školy, nebo řešit, proč nechodí do školy. Jsme se bavili, že bychom si dali jedno odpoledne, kam bychom si vzali třeba tyhle děti jako ještě předtím, než ten problém nastane takový, aby musel na výchovnou komisi. Kde zase jako výhoda bude, že se třeba uleví třídním, že tam nebudou muset to řešit, nebo je tam muset být výchovný poradce metodik prevence, ale my dva si tam sedneme, domluvíme si něco, sepíšeme si s rodičem a něco, co by mělo fungovat. A už bude zase člověk, což bude Veronika, který bude kontrolovat dodržování tady té dohody. Víceméně zase se ulehčí prostě tomu pedagogickému sboru. Veroniko, můžete mi říct za vás, co považujete za vaši nejdůležitější součást práce, nebo v čem můžete pomoct jak těm dětem, tak učitelům? Já myslím, že největší přínos za mě jako sociálního pedagoga a za svoje zkušenosti je to, že já se orientuju v tom sociálním systému. Takže jak v systému těch sociálních dávek a toho, na co mají ty děti třeba a rodiče nárok, tak i v tom systému té komunity ve smyslu těch třeba neziskových organizací nebo těch dalších aktérů, kterým ty rodiny jako mi můžou pomoct. Častokrát přichází rodina s nějakým třeba problémem. A já zjistím, že vlastně je dlouhodobě, že třeba je tady přímo organizace, která jim jako s tím může pomoct, a zjistím, že to třeba vůbec nevědí. Že vůbec nevědí, že je tu vůbec někdo, kdo by jim pomohl tu situaci jako řešit. A nebo třeba přijdou s tím, že ty ukrajinské děti, že neměli na úhradu pomůcek třeba do školy. A ty rodiče vlastně vůbec nevěděli, že mají nárok na nějaký jakoby mimořádný třeba dávky, nebo že by to šlo i jinak vyfinancovat. Takže ta moje činnost je v tuhle tu chvíli, myslím si, že hodně zaměřená na informovanost jak těch žáků, tak těch rodičů a těch pedagogů a toho pedagogického sboru. Protože se nám několikrát stalo třeba, že na té výchovné komisi jsme měli dítě, který jsme zjistili, že třeba taky nemá informace o nějakých dávkách, na který by mělo nárok, který by jako změnili tu jeho situaci. Propadlo nějakým sítem prostě sociální podpory a u nás ve škole se by podařilo prostě zachytit.
Já si dovedu představit, že tohle jsou problémy, které mnohé školy vlastně vůbec nechtějí řešit, že mají pocit, že jich se to netýká. Proč si myslíte, že se jich to týká? Tak protože třeba ty problémy, které tam spadají, z velké části třeba je to, nevím, nemáme peníze. Nemám peníze na to, abych šel do školy, abych tam dojel tím autobusem. Tak my pak řešíme žáka třeba po půl roce, který nám nechodí do školy. Myslíme si, že to je skrytý záškoláctví. Většinou i učitelé jsou tak nastavený, že jo, každý může chodit do školy, tak dojde pěšky prostě a blablabla, má chodit do školy, má to být jeho motivace. No tak to z některého prostředí prostě není přirozeně. Víceméně jako dokud to nezačnu dělat, tak já vlastně nemám šanci ty lidi vidět. Oni mi nepřijdou a neřeknou, hele, nemám peníze na autobus. 20 korun, abych sem dojel a mám to 2 hodiny pěšky nebo hodinu pěšky, prostě bych to šel. Prostě tak radši nejde do školy, vymlouvá se, že jo, snaží se to nějak zahrát. Jo. Takže prostě moje zkušenost, i když jsem začal dělat metodika prevence s výchovnou poradkyní, my něco jako začali trošku dělat víc, než se dělo předtím, tak byla taková, že čím víc jako těch služeb navykneme ty děti využívat, tak tím víc se toho najednou začne valit. Což třeba bylo tak, že pak to začalo nějak fungovat, že děcka si mezi sebou ročníkama, jo, hele, máš tady ten problém, běž tamhle, prostě oni ti pomůžou, ať už to byly třeba stavý problémy. A najednou se začalo objevovat čím v případu víc. Takže jasně, to je stejný jako se šikanou, můžeme říct, šikanu na škole nemáme a pak jsme velmi překvapení, anebo to můžeme aktivně řešit. Holt to odhalíme někde v zárodcích, ale odhalíme asi mnohem víc případů, když to nebudeme jako dělat mrtvý brouky. Na druhou stranu prostě předejdeme těm nejhorším následkům. Takže tak to funguje i u tohohle, jako nepřijde za váma, když se bavíme o našich učních, asi za váma nepřijde 16-letá holka, že nešla do školy, protože neměla na vložky. Další myšlenka, kterou jsem ještě nezrealizoval, že jsme třeba chtěli tohleto nakoupit, protože opravdu si myslím, že tam ty případy budou. Že prostě lidi, kteří jako na tyhle menstruační pomůcky nemají, tak prostě nepůjdou do školy a nikomu neřeknou, proč nešli do školy. A už to vypadá jako, že prostě je to flákač, který nejde. A to se asi docela jako těžko přiznává, že jo, kort někomu dospělýmu, kort někomu, kdo je učitel. A teď jako u Veroniky je ještě strašná výhoda tím, že vlastně ona ten učitel není. Že to úplně jiná pozice, ona je sociální pracovník. Zažil jsem jí, kdy děcku řekla, no ale mě to je vlastně jedno, tak si skonč, prostě to je ten tvůj boj, tohle to tady ty možnosti tady máš, teď se s tím poper. Takže prostě tam je úplně jiná pozice toho, než jako ať můžu mít k těm dětem sebelepší vztah, tak pořád oni se baví s ředitelem. Ať můžu mít sebelepší vztah jako třídní, pořád jsem třídní. Teď je tam najednou někdo, kdo je trošku mimo ten systém té školy, prostě není to ten pedagogický pracovník, a je tam vlastně jenom kvůli tomu, aby jim pomohl. Má to spojit to s psychologem, že jo, ten jako to je to samý, jo. Tam prostě taky ty děcka řeknou asi jako věci, nevím, neskoumám to nějak, mám jenom nějakou hrubou statistiku, co se tak řeší, abych se k tomu mohl přizpůsobovat, ale přesně za sociálním pedagogem, za školním psychologem. Prostě ty děti dojdou a řeší tam s nima něco, co prostě absolutně není šance, že by řekla třídnímu, že by řekla jakýmukoliv učiteli, pokud ten vztah fakt není jako dost dobrý. A i když ten vztah je dost dobrý, tak to má zase jiný následky, když ten pedagogický pracovník je spíš jako máma, prostě než jako učitel, tak to pak zase má negativní důsledky, prostě to se někde projeví a není to až ten vztah, který by zase ty profesionálové měli mít s nima. Takže je dobrý mít to jako kam odfiltrovat, za kým je poslat. A to se teď učí vlastně celá škola nějakým způsobem. Bavili jsme se i o tom, jak to začalo fungovat ten první rok, a nebo jak to nezačalo fungovat, tak samozřejmě jako není to nastavený tak, že by už jsme nechtěli nikam jít, nebo že bychom řekli, ale tak náplň práce bude těchhle 10 bodů, super, teď seš vytížená a tohle tady budeš dělat a budeš mi vyplňovat tuhle tabulku, kolik u tebe bylo dětí, jo? Přesně tak, aby jsme se vrátili k tomu, proč to ty školy nechtějí dělat. Ono je to jako administrativně náročný, hlavně ze začátku. Je velký problém toho, že ta pozice není legislativně ukotvená. V tu chvíli ta náplň práce, ty činnosti, které ten člověk má dělat, veškeré to jako fungování je hodně v nastavení té školy. A v iniciativě toho pracovníka, který prostě přináší tu pozici toho sociálního pedagoga, a tak v činnosti celé té školy a jak oni jsou na to jako připravení a jak s tím budou spolupracovat. Protože i sebelepší sociální pedagog nezmůže nic, když ten tým nebude fungovat. Takže chápu, že ty školy se toho třeba bojí, protože nevidí, co by ten člověk měl dělat. Nemají kapacitu na to, aby vlastně mu někdo určoval práci, protože to tak v začátku je. Musí tam být někdo, kdo má vizi a kdo má tu představu, jak by to fungovat mohlo a v tu chvíli se to dá nastartovat. Myslím si, že je i velký problém té školy. Tomáš to zmínil, že spoustu těch problémů škola vnímá, takže to jako není její věc. I těch učitelů, že prostě já jsem se setkala s tím, že učitelé jako opravdu nemají kapacitu na to, aby řešili ještě jako sociální problémy toho dítěte. A musím říct, že ze své praxe
vidím, že oni jsou tomu ty učitele jako vedení, aby učili. Když je to nějaký učitel, který má nějakou ještě iniciativu ve volném čase, prostě vlastně v nadstavbě toho se tomu dítěti věnovat i nad rámec prostě té výuky, tak je to jako super, ale jich teda jako šafránu, protože chápu, že prací toho učitele je učit. A ve chvíli, kdyby učitel řešil jako všechny sociální problémy všech dětí, tak u každého toho dítěte najdete aspoň jeden, protože je to čím dál častější. I tím, že třeba i ty děti o tom začínají mluvit, už se jako nebojí přiznat, že prostě nějaký problém mají, nebo že by s něčím chtěli pomoct. A je těch případů jako víc a víc. A chápu, že ty učitelé to jako řešit nechtějí, protože si myslím, že oni to mají prostě od počátku takhle jako v sobě, že prostě mají učit. A že záležitosti jako nad jsou buď záležitost jako rodiny, anebo právě třeba nějakého neziskového sektoru. Ale častokrát už nedojde k tomu jako propojení, že by prostě to ten učitel na nějaký neziskový sektor předal nebo odhalil vůbec nějaký ten problém. Ten učitel to vlastně ve své podstatě ani jako řešit nechce. A chápu to, protože on prostě na to nemá častokrát jako kapacitu. A když jste tam vy ve své roli sociálního pedagoga, obrací se na vás ty učitele, berou to víc tedy za své? Sedlo si to už nějak? V mnoha případech si to sedlo, hodněkrát takový ty dobrý příklady táhnou, takže ve chvíli, kdy se to povedlo jednou, většinou v situaci, když už to byla taková úplně kuriozita, s kterou si ten třídní učitel opravdu nevěděl rady, tak se to jako povedlo. Pak najednou už začali chodit třeba s dalšíma věcma, třeba i jako s věcma, který zjistili, hele, to funguje, to by mi mohlo pomoct. Já to jako zkusím předelegovat trošku tu práci, ale přijde mi, že tam je pořád nějaký jako strach těch lidí, jako zbavovat se práce, nebo jako je to prostě v nich nějak jako já dám někomu svoji práci a ukážu tím, že to třeba nestíhám, že jako je to zvláštní prostě, přitom by to mělo být přirozený, že předám práci, kterou já nedělám a na kterou nemám kompetence někomu, kdo se tím jakoby zabývá. Ale vnímám to tam, že jako oni vlastně mají strach z toho, že jako můžu vám to jako předat, jako budete to řešit, no, že ten strach tam jako vidím. Ale mnoho, jako většinou to bývá tak, že když se to učiteli jednou povede, tak už se pak obrací jako častěji. Ale je spoustu učitelů, kteří do toho systému vůbec ještě jako nenaskočili, kteří prostě si to buď si to řeší po vlastní ose, řeší, že tohle jako nevyužívají, anebo prostě potřebují nějaký čas, potřebují čas si na to zvyknout, zjistit od více jako stran, že se to povedlo a v tu chvíli třeba si řeknou, jo, tak možná bych to třeba taky využil, ale je to člověk od člověka. Jakým způsobem vy pracujete se svými učiteli, aby to pojali? Tak jako my jsme to teďko nabízeli v průběhu roku několikrát, že jo, prostě na nějaký pedagogický radě, nebo jsme prostě se o tom bavili s jednotlivými učiteli, třeba přišel někdo, jakoby kdo se mnou řešil nějaký problém, tak jsem ho odkázal rovnou na sociálního pedagoga. S tím, že já si myslím, že pokaždý, když se nějaká nová služba agens ve škole zavádí, jako nikdo netuší, že jo, jakoby prostě co má dělat sociální pedagog dobrý. Já jsem tu představu měl 2 roky v hlavě, něco jsem si udělal, taky jsem zjistil, že něco bylo mimo realitu, co by se dalo dělat. Ale na druhou stranu prostě těm učitelům se, a to máme s Verčou naplánovaný, těm učitelům se představí potom, jako po tom roce, začne si to sedat a jako budeme jim dál představovat to, co se jako povedlo, aby věděli, že ty možnosti vůbec jsou, že prostě jo, hele, tohle se dá vyřešit, hele, on nenosí učebnici, tak mu nebudu psát poznámky, ale pošlo za sociálním pedagogem, ať odhalí proč. Může to být proto, že už 3x peníze na učebnici dostal a použili na něco jiného a rodiče si to nepohlídali, nebo to taky prostě se stydí říct, že na to nemají. Prostě. Já věřím tomu, že i u mě ve škole je doteď jako pár lidí, kteří vůbec netušejí, co Verča dělá nebo co by měla dělat, protože to totálně vyignorovali. To se jako prostě stane, že těch pedagogických pracovníků je tam přes 70, takže jako věřím tomu, že někteří mistři třeba nebo učitelé jako odborného výcviku a i některý učitelé teorie prostě absolutně netuší, že by jako něco takového řešit mohli. Na druhou stranu tam už je o tom, že Verča dostane vždycky prostor, aby se představilo, stejně tak jako máme s metodičkou domluvený, že prostě vždycky po roce si uděláme jako představení toho, co se nejvíc řešilo, aby si třeba dávali pozor na to, co my pak musíme řešit jako poradenském týmu, co se třeba nepovede někde, co se třeba nepohlídá, ať už od nějakých počátečních stádií šikany a podobně, tak stejně tak prostě se musí ukazovat, co ten sociální pedagog zařídí. Že? A to není tak, že loni v září, kdyby přišla v září, prostě když přišla Verča, nastoupila jindy v přítelném týdnu, že já bych tam mohl přijít a říct, a ona teď bude dělat tohle, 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 tohle. Jo? Tam vlastně i ten první rok byl o tom zjistit, jaké ty možnosti jsou,
co všechno jako může nabídnout, jako naštěstí jsem si vybral dobře, takže prostě, když pak se vyskytne něco, co jako jsme absolutně neřešili, problémy s národností děvčete, která je prostě jiná, než tušila doteď, což je jako docela už jako úspěšný, tak prostě Verča je aktivní, pošle maila na ministerstvo zahraničí a prostě vyřeší to tam s úředníkama, prostě zjistí, jaké jsou další možnosti, dá přímo postup. Jo? Tak tohle už je jakoby extrém, ale pak je spoustu věcí, které se za ten rok povedou a které dál můžeme představovat, jo, tohle se dá vyřešit, jo, tohle se dá prostě řešit přes sociálního pedagoga, s tímhle umíme pomoct. Dovedu si představit, že stejně jako školní psycholog, tak i školní sociální pedagog tam bude radit i učitelům. Pro boha, jako ti učitelé tam jsou na té škole a jejich jakoby stav, to, co řeší za problémy, ovlivňuje tu výuku. Takže si myslím, že i část těchhle z těch všech funkcí je i o tom, aby mohli poradit těm pedagogickým pracovníkům, anebo nepedagogickým, jako od toho tam může být taky. Primárně samozřejmě pro žáky, ale sekundárně tohle to vůbec, jako si, bych se tomu nebránil, aby ji využívali i učitelé. A stejně jako jakýkoliv jiný systém, jak říkám, když se to zavádí, prostě kolikrát se neví, kolikrát se tápe, tak se to všechno přenastaví, nabídnou se jiné služby, nabídnou se nové věci. Je hrozně zajímavý střed jako sociální práce a toho vzdělání, protože v sociální práci máte spíš to, jako že chci vám pomoct, najdu si cestu, jak vám pomoct. A ve škole mám naopak takový to, nic mi neříkej, já mám svý práce jako dost. I jsem třeba byla na takovém jako školení a bylo hrozně zajímavé, jak ty světy jsou jako odlišní. Byla jsem na školení jako nějakým způsobem komunikace, rozhovor prostě ve škole a tak. A tam bylo, vyřešte jeden problém a hlavně se na nic jiného neptejte. Je tolik věcí, co musíte řešit, že hlavně neřešte nic jakoby navíc. A v sociálních službách je to jako naopak. Tam berete prostě člověka jako celek a řešíte vlastně co nejvíc věcí z jeho života. A je to zvláštní, no, že prostě ač ty disciplíny velmi si jako podobný, tak mají prostě odlišný jakoby přístup k tomu. No. Sociální práce je prostě jiná. A je to zajímavé přinášet ty podněty jako do školy, protože kolikrát změníte i pohled toho učitele prostě na to dítě. Jo. Já jsem teďko učitele, který něco se nepovedlo, ty dítě nebylo schopné si zařídit nějaké věci. A on mi říká, teď to jsou dospělí, teď prostě jim je 15, 16 a já. Ale ty děti nejsou dospělí. Říkám, ty děti jsou v prváku a bery, jako kdyby nastoupili do první třídy. Já říkám, ty děti prostě nejsou schopný, jako dobře, některý jo, ale pak jich je tam spoustu. Že ten učitel si, možná to je taky dobře, že jim dává větší jako volnost nebo větší smysl na to, aby si to ty děti, zodpovědnost, aby si to ty děti zařídili sami. Ale co když to dítě toho schopný není? A ten učitel kolikrát řekne, no ale to je prostě je dospělý. A tím to jako uzavřou. A já, dobře, ale tak já mu pomůžu teď v jedné malé věci. Ono zjistí, že to zvládlo. Posunu ho v jeho jako v nějakém uvažování nebo v jeho prostě životě. A on už to třeba potom zvládne. Kolikrát to nastavení je tak jako, oni jsou prostě velký, oni si to musí řešit sami, nebo to není moje věc. Častokrát jsem se s tím jako setkala. Tam je určitě taky důležitý aspekt, že ty děti ne vždy pochází z rodiny, no, která je podporující. Jasně, že jo? Tak jako učitel je vysokoškolák valnou většinou, i když třeba mi tam učí studenti, co to dostudovávají. Na druhou stranu ten vysokoškolák si něčím prošel už a prostě měl třeba něco, že za něj zařídili rodiče. A pak jsou tam děti, za které v životě nic rodiče nezařídili, v životě nic nenaučili, v životě jim nedali ani tu možnost se to naučit, jim ukázat nějakým příkladem, že to jde. Takže prostě jako tam to prisma toho učitele, který na to kouká ze své pozice, logicky úplně jinak, protože on by to v 15 zvládnul, tak je zase na druhou stranu, jo, ale to dítě takovýhle zázemí nemělo, to dítě nemělo takovouhle výchovu, to dítě nemělo takovýhle možnosti. Jeho rodiče neznali někomu, komu zavolali, aby to vyřešil s ním. Jo, tak to jako absolutně pravda, no, je pravda, že asi já z těch sociálních služeb jsem na to zvykla. Já jsem zvykla toho člověka, který přijde, už automaticky brát tak, že neměl úplně ideální třeba start, neměl ideální podmínky. Ale v té škole, když tam máte prostě 30 dětí ve třídě, tak je tam hrozně velký spektrum těch dětí a těch příběhů. A odhalit je to, že tam prostě nějaký takovýhle ty děti jsou. Chápu, že pro toho učitele je to těžký, protože já jsem jako pedagogickým vzděláním neprošla, nevím, jak to funguje, ale předpokládám, že to je zaměřený na tom, co nejlíp učit prostě a co nejlíp naučit ty děti, to, aby znali nějakou látku, nějakou prostě dovednost, aby je to naučil. Ale není tam úplně jako to daný na to pomáhat těm dětem, aby třeba jenom do toho vzdělání jakoby nastoupili nebo aby do té školy došli. Poslední dobou, ať už covidu, nebo teď prostě je válka,
která ovlivnila to školství nějakým způsobem, když třeba nemáme jako 60 dětí, máme jich třeba 6-7, teď se nějaký další hlásí, tak prostě ten učitel primárně je pedagog. A občas se na ně kladou nároky typu, aby byli k tomu psychologové, aby byli sociální pracovníci, rodiče, aby hnedka šáhli, věděli kam, aby byli pomalu speciální pedagogové. Byly roky, teďkon už to teda tolik není, kdy poradna prostě naše nám z 600 dětí poslala 90 zpráv. To znamená, že prostě jako každý šestý dítě mělo, skoro každý šestý dítě mělo zprávu z poradny, tak to už by ten učitel šel do třídy, kde je 25 dětí a u šesti by každému připravil podle, to jako naštěstí ty poradny tohle to trošku jako přestalo, těch zpráv není tolik, už jsou to jako fakt jednotlivci, kde opravdu jsou věci, na které se můžeme zaměřit, ale ten učitel jako tohle to v té kapacitě nemůže mít, že jo, jako dobře učit, ještě se starat o psychický stav dětí, to by měl jako pracovat se skupinou, aby tam byla pohoda. Na druhou stranu ale řešit jako jednotlivce do toho, jako pak řešit studenta, který nemá na autobus, pak řešit studentku, která se řeže, že jo, a to už by ten učitel jako asi se musel rozkrájet. Jako na to asi oni chtějí učit, že jo, a na to není kapacita. Když děláte dobře učitelství, tak už na to tolik kapacita nezbývá, abyste řešili ještě všechno kolem. Samozřejmě jako, že se snažej. Aspoň valná většina z nich, ale na druhou stranu mít tu specializovanou pozici, která rovnou ví, kam šáhnout. Veronika, která ví, kam zavolat, prostě zná ty lidi, ví, kde sehnat plácnu tlumočníka z vietnamštiny, když potřebujeme fakt něco domluvit s rodičema, který ne to. Tak prostě proč by to měl dělat učitel? To vůbec není jeho náplň práce. Ale naopak, když tam někdo takovej je, když je tam sociální pedagog, tak prostě řekne, hele, mě mají přijít rodiče, kteří neumí vůbec česky. Já potřebuju jako pomoc. A Veronika zavolá, sežene tlumočníka, nějakým způsobem se domluvíme, jak to proběhne. Ten tlumočník tam je a už minimálně se pomohlo tomu, že všichni vědí ve své mateřštině prostě, co se děje a už jsme schopni se domluvit. Že jo? Což jako kolikrát ta jazyková bariéra může být problém. Tohle ten učitel neví. Jo, ten a musel by někde schánět a asi schopný učitel, který se tomu dítěti věnuje, tím stráví hodinu, někde se domluví, dovolá, prostě zařídí, asi jo, jasně, ale proč by to tu hodinu měl dělat? Já jako ředitel potřebuji, aby se soustředil na své přípravy, aby se soustředil na svou práci, aby učil dobře a tímhle tím se mu snažím ulevit. Oba dva jste mluvili o tom, že je důležitá nějaká vize, představa té pozice, co by měl dělat. Měl byste někoho, s kým jste to mohl konzultovat, kdo vám poradil, popřípadě na koho by se i ostatní ředitelé mohli obrátit, kde najdete nějakou pomoc, podporu, informace? Tak určitě existuje Asociace sociálních pedagogů, já už jsem o Jirkovi Daňkovi mluvil, že prostě jsem to konzultoval samozřejmě s ním, jako na kávě v mezičasech na výcviku. A myslím si, že už mají i zprovozněné webové stránky. Mají. Takže mají webové stránky, Jirka je ochotný a minimálně ta asociace už má i nějaké lidi, kteří dokáží jako odpovídat na dotazy. Takže kontaktovat klidně tu asociaci. A potom je to takový, no jasně, k tomu je spoustu materiálu ve smyslu toho, byla ta pozice v šablonách, takže základ si zjistím tam. A pak teďko je vlastně ve všech projektech, co je, kde jsou nějaký personální, tak tam ten sociální pedagog figuruje. Na druhou stranu, jasně, to je nějaká náplň práce, která je jako pro všechny školy v celé republice, ale já si stejně, my jsme si vymysleli nějakou náplň práce a stejně jako víme, že to třeba 1, 2, 3 roky budeme každý rok opravovat, budeme tam přidávat věci, některé ubíráme, některé budeme ubírat, co jsme jako zjistili, že prostě to není pro naši školu. Každá ta škola je jiná, asi něco jiného bude potřebovat prestižní gympl. Tam nejsem schopný říct, jestli vůbec sociálního pedagoga bude potřebovat, ale jako každý učňák, který bude po republice, tak si myslím, že aspoň ten půl úvazek tam nějakým způsobem smysluplně uživí. A zase to na tom řediteli, jaké si sežene lidi, nebo jakého si čas sežene člověka na tu pozici, aby mu to tam neodseděl a neočkrtnul si docházku, že jo, ale aby třeba se i aktivně snažil nabízet těm učitelům, že Veronika příští září prostě, jak už tam bude na plný úvazek, tak si obejde všechny ty třídy s tím, že představit těm dětem vůbec, že tato možnost je. Jo, což je prostě záležitost 2 týdnů, kdy si prostě dojde, kdy si to obejde, domluví se. Já bych chtěl teda, aby to bylo v hodinách třídního učitele,
aby ten třídní zároveň si to tím vlastně i jako věděl, že ta pozice je a co se nabízí žákům, aby prostě pak řekl, hele, třídní tady měl na tu hodinu. Říkám, je to škola od školy, to si ten ředitel musí promyslet, jestli se mu tam ta pozice hodí. Výchovný poradce má třeba u mě na škole 4 hodiny úlevy a těch problémů kolem, které se netýkají Veroniky pozice, je tolik, že prostě pak k tomu ještě řešit jakoby po odpolednách, že dítě nemá kde bydlet, je prostě strašně náročné. Takže té škole se uleví a uleví se pak nakonec i třídním, prostě, protože jenom budou vědět, že hele, tady to je divný, tohle dítě nenosí pomůcky, když je mělo. Vem si ho, pomluv si s ním o tom, zjistit, co se děje. Jo, a třeba se zjistí, že se neděje nic a prostě to někde zapomíná v autobuse, nebo se třeba zjistí, že mu to někdo sebral. Prostě, nebo že na to nemá, že to prostě někomu prodal. Potřeba s tou pozicí i projít časový nějaký cyklus, protože prostě já jsem nastoupila vlastně v září, ale už teď víme, že teď v červnu, když budou třídní schůzky pro rodiče, jakoby prvních ročníků, který v září nastoupí, takže už budu aktivně jakoby na těch třídních schůzkách, aby jsme spoustu věcí podchytili už ještě než ty děti vůbec nastoupí. Protože my jsme v září řešili spoustu dětí, které neměly na učebnice, neměly na pomůcky, neměly na základní vybavení třeba pro kuchaře. A teď už víme, že tohle to je věc, která už se musí řešit jakoby dřív, že prostě už třeba přes ty prázdniny nedokážeme sehnat nějaký finance, nějaký fondy, nebo prostě sehnat to z úřadu práce, třeba prostě přes nějaký dávky. Takže víme, že už teďkon jakoby v tom červnu je spousta té práce s těma ročníkama, který teprve budou nastupovat. Takže potřeba prostě projít si ten školní rok a zjistit, jaký ty jakoby fáze to má, protože je období, kdy prostě v září je té práce ohromné množství. A pak prostě dokážu si představit, že v prosinci už toho tolik není, protože problémy, které byly na začátku v tom září, které byly jakoby velký a bylo tam spoustu těch dětí, které nastupovalo, tak se jako vyřešily. Pak je chvíli takový období takového jakoby relativního klidu a pak to zase jakoby začíná prostě. Děti propadají v pololetí, prostě tohle se jakoby řeší. Jsou tam ty fáze, které je nutné si projít. Takže myslím, že ten první rok minimálně je určitě jenom startovací a jenom zjišťování, jak vůbec ten chod té školy funguje, prostě nastavování si nějakých pravidel. A tohle vlastně my jsme teď zvládli s tím půlúvazkem a myslím si, že je super, že od září to vlastně přeskočí na ten plnej, kdy opravdu už my víme prostě všechny ty činnosti, které se během toho školního roku dělají. Stejný jako teď v přijímacím řízení. A už tam člověk vidí, že třeba na učňák se mu hlásí někdo z osmičky. A to už je jako adept na to, aby rovnou Veronika věděla, že to je, aby si rovnou to dítě prostě už v září vytipovala, hodila s ním pohovor, prostě třeba půlhodinový, jestli s něčím nepotřebuje pomoc. A v důsledku ta pozice sociálního pedagoga, to může být klidně člověk, jako jsme se taky bavili do budoucna, bude koordinovat prostě dobrovolníky, který těmto dětem, co nemají zázemí, kterým nikdo nepomůže, tak prostě je budou doučovat. Jo, ať už to bude financovaný z jiných peněz, nebo ať už to budou fakt dobrovolníci, kteří třeba si při studiu vysoké školy na peďáku prostě chtějí odbít nějakou praxi, kde já jim k tomu klidně napíšu, co u nás dělali, aby měli prostě podklad pro příštího zaměstnavatele a může už koordinovat tady ty aktivity navíc. Ale zase, to je o té osobě toho sociálního pedagoga, pokud si tam dám někoho, kdo si tam bude chodit do práce a prostě nebude ho to zajímat, sám si na to nepřijde, co by ještě šlo. A v tomhle je fakt štěstí, že Veronika je taková jako akční, takže prostě kolikrát jsem zjistil, že dělala věci, pak mi jenom nahlásila, že to zorganizovala. A jo, řekl jsem, mělo to smysl, něčemu to pomohlo. Já vám přeju, aby se to vydařilo, aby i ten další rok byl úspěšný a dokázali jste si to ve škole správně zorganizovat. Mockrát děkuji za rozhovor. Děkujeme moc. Taky díky. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.